Čus, máme tady další neděli a vítáme vás u dalšího rozkecána neboli podcastu neboli dvouhodinového až hodinového kecání. Zdraví vás Práža a se mnou je tady i slovenský kolega Velko. Ahoj. A co nás dneska čeká? Šik, Eriksen, Simeone, Matic, Paříž, AS Řím, Bakayoko, Falcao, Carvajal, Wenger, Emre, Maradona a spoustu dalšího. Bude tady i Messi a jeho konec. Proč jsi vynechal Laporteho, jak jediného? Nepřišlo mi to klíčový, ale i Laporte. Všetky témy si povedal okrem jedné. Já to bylo možná tím, že všude bylo na začátku jméno a tam bylo na začátku zraněný. Jako no, jediné. Může být, hej. Asi. No, každopádně začínáme asi šikem. Jde do Lipska na roční hostování s obcí. Což je fajné a já s toho mám mega radost. Můžem tady jenom povědět, co řekl Páťa. Od začátku jsem to směřoval k Bundeslize, nechtěl jsem zůstat v Itálii. Rozhodoval jsem se podle toho, jakým fotbalem se prezentuje, jakým stylem chce hrát. Samozřejmě jsem slyšel skvělé reference na trenéra plus Liga mistrů. Těch pozitiv bylo strašně moc, proto jsem se rozhodl pro Lipsko. Cítil jsem, že potřebuju změnu, necítil jsem se v Římě úplně šťastný. Věděl jsem, že potřebuju změnit klima. Cítil jsem, že jestli se mám někam posunout, potřeboval jsem se správně něčím nakopnout. Tohle je ideální krok. Takže tohle řekl Patrik Šik po hostování s obcí v Lipsku. Jak ty vidíš jeho hostování? Myslíš, že to je dobrý krok? Tak bavili jsme se o tom asi mimo mikrofonu, že vlastně bude tam tretí útočník, hrajú na dvoch útočníkov. Čiže minutky by tam mohli byť oveľa, oveľa väčšie. A všetci vieme, že Timo Werner pôjde po sezóne na 99% preč. Čiže ak sa ešte chytí, kľudne môže byť útočník číslo 1 v Lipsku. Súhlas. A bavíme sa o tom, že je tam Liga mistrů, je tam domácí pohár, je tam Liga a on je první náhradník. Což je naprosto dokonalá situace. Aj keď popravde neviem, ako hraje Lipsko pod Nagelsmannom. Pretože on zvykol hrávať na troch stoperov. A popravde som zápas Lipska ešte nevidel v prvých troch kolách a ani nemám naštudované, ako hrajú. Ja taky ne, ale co som četl, tak hrajú na dva útočníky, což je to podstatný. No lebo niekedy hrajú to svoje 4-4-2 klasiku s Paulsenom a s Wernerom, ale popravde pod novým manažerom neviem, ako hrajú. Taky neviem, ale asi počítam s tým, že 4-4-2. Ale ešte zápas ešte neprehrali. Tak to je dobrý. Majú 3 víťazstva zatiaľ, no. Šikovňáci sú to. Skladne, idem si to pozrieť, len tak zo srandy, rýchlo si to ťuknem. No. Lebo inak, co se týče nejakých statistik Patrika v Itálii, tak Řím ho koupil ze Sampdorie za 38 miliónu euro, téměř miliardu českých korun, jakoby skoro 40 mega, fakt raketa. A byl to nejdražší přestup v historii AS Řím. Jo, nikdy Řím nekoupil dražšího hráče než Patrika. A z celkových 58 soutěžních utkání zaznamenal jenom 8 branek a 3 asistence, takže reálně hodně špatný čísla, hodně špatný angažmá v Římě, absolutně nevydařený, prakticky z žádné stránky se to nedá hodnotit pozitivně. Jediný pozitivní je, že už to skončilo, ale já věřím, že to Lipsko může být správný krok i herním stylem. Přece jenom oni, jak jsem říkal, neviděl jsem letos ani jeden zápas, ale znám práci na Gelsmana. A vím, že on nebude hrát s tým, jakým hrál AS Řím. Hrajú, mali zatiaľ 3 zápasy, 2 zápasy mali 3-4-3, s tým, že Werner hral toho krídelníka. Čiže v podstate jeho konkurentom by bol tým pádom Paulsen. A jeden zápas majú aj v tom 4-4-2, kde hral Paulsen útočníka s Wernerom. No jasný. Jo. Ale každopádne, ak to bude 3-4-3 a Werner bude ľavý krídelník, tak je to v podstate stále to isté. No jasný, a má velkou šanci se, to má, no vlastně to stejný, tak ale má obrovskou, jo. Je to skoro to jisté. Jo. Má prostě ale velkou šanci potom se dostat do toho základu, fakt jakože pokud bude hrát dobře, pokud bude dávat góly, tak má velkou šanci se tam dostat do základu. A hlavně z toho Paulsena, no, lebo cez Wernera se nedostane, nevím, co si budeme hovat. No jasně, že přes Wernera ne, to samozřejmě, že ne. Ale Werner může jít skrýt, čo je plus. A Paulsen není nějak úplně zase tak extra gólovej, takže tam věřím, že by se Patrik mohl prosadit, ale samozřejmě ty výkony musí podávat velice dobrý a musí to být úplně jiný level než v Římě, protože Lipsko má ambice na Ligu mistrů,
a tam prostě nemůže skončit s tím, že dá za sezónu 10 gólů. Myslím, tak. Že tam prostě musí, nebo musí to být dvojciferní číslo, pokud chce hrát v základu. Jo, tam se prostě musíme dostat na nějakou metu 15 gólů aspoň. Protože Paulsen je vysoký útočník, keď ty góly nedával, tak on tam robí nějakou jinou robotu, kterou však asi neurobí. Právě. Právě o to jde. Tam jde o to, že kdyby to bylo 4-4-2, tak on je víc jeho konkurent Werner než Paulsen. No protože Paulsen tam je na to, aby sbíral ty dlouhý míče a Werner tam je na to, aby ty goly dával. Primárně dával goly a Šik je i lepší, jako je víc kreativní, takže dokáže nějak i ty šance vytvořit, na rozdíl třeba od Wernera. Ale uvidíme, já osobně mu věřím, vidím to jako správný krok a myslím si, že letos bude jako náhradník za Wernera a po sezóně Werner odejde a on by mohl převzít tu roli čísla 1. Snad. Treba povedať, že skupina Lipska v Lige majstrov je pomerne, akože nie, že jedno, akože jednoduchá, ale sú také 4 vyrovnané týmy. Je tam Lipsko, Lyon, Benfica a Petrohrad. Čiže nemôžeme povedať, že kto postúpi, ťažko povedať, kto postúpi, pretože všetky 4 týmy sú úplne na jednej úrovni. No. No, ale tak majú to pomerne jednoduché. Lepšie, ako keby tam mali nejakú Barcelonu alebo koho. Souhlas. No, čiže môže ísť Lipsko aj ďaleko v Lige majstrov, čo môže pridať ďalšie minútky pre Šika. Souhlasím, je to tak. Já vím. Pojď, druhé téma. Druhé téma. Eriksen. Prál bych si, abych se mohl rozhodovat jako ve futbalovém manažéru. To je vlastně o tom, že chce hrát s náma manažera. Ano, asi tak. Povedal. Vlastně tu němu. Vlastně nič, to je vlastně všetko, čo povedal. No, potom tam ještě říkal. Aha, na otázku zda udělal chybu, když řekl verejně, že chce novou výzvu. Nebyla to chyba, takový je fotbal a v něm nikdy nevíte, co se stane. Není pro mě těžké si nyní vyčistit hlavu. Tam je asi jasný, že on chtěl do Reálu. Asi ano. Eriksen určitě tam není tako, asi moc o čem. Asi není o čem, hej. On chtěl do Reálu, ale Zidane chtěl Pogbu a tlačil ho. Stalo se vlastně to, co já jsem říkal, že on Zidane bude tlačit Pogbu do posledního momentu. A že když nevíde Pogba, tak nakonec nevíme nikoho. Já jsem teda čekal, že aspoň den, víš co, že den, dva před koncem přestupáku to otočí a zkusí jít potom po Eriksenovi, když už bude jasný, že Pogbu nedostanou, ale to se nestalo. Ale za dva dní levý ho nepresvědčíš, pre Boha. Kámo, když mu tam hodíš dostatečně velkou částku, tak jo. A hlavně to není o tom, že ho musíš přesvědčit. Za Eriksena už je náhrada v týmu. To není o tom, že by dva dny před koncem přestupáku jim odešel Eriksen, neměli náhradu. Oni už ji mají. Oni brali Lo Celsa s tím, že Eriksen odejde. Takže tam už dávno je náhrada za něj. Ale kdo by, ale jako to, víš, možno dávali málo penězí, možno ani nedali nič. No jasně. Nakonec, no já si myslím, že oni po něm jako reálně vůbec nešli. Nakonec, že on ho chtěl, nebo byla to jedna z možností, ale v momentě, kdy Zidane se dozvěděl, že Pogba chce taky odejít z United, tak on řekl, že buď Pogba nebo nic a že si klidně počká rok. To si myslím, že je situace, která se stala. Protože víš co, jemu řekli, dobře, můžeme ti vzít Pogbu, ale pokud ti letos vezmeme Eriksena, tak příští rok už nedostaneš Pogbu. To si myslím, že klidně je situace, která se mohla stát. Keď tam vůbec Zidane bude ještě o rok, že? A to je druhý point, jako jestli tam vůbec bude, že jo. Ale to si myslím, že je situace, která se mohla stát. Za mě krok nepodpísat žádného záložníka. Real je jako riadný úlet. No jasně, je to nesmysl. Ty samozřejmě, já bych okamžitě bral Eriksena. Jasně, bral bych radši Pogbu, ale pokud nemůžeš mít Pogbu, musíš jít po Eriksenovi. To prostě nejde, nemůžeš to tam nechat. Navíc oni pustili Sebajose, pustili Jorenteho, jo, tak. Takže... A prostě to není, že Eriksen je nějaký, jakože nějaký druhá volba, prostě, kterou nechceš, ty kokso, Eriksen je top hráč. No jasně, Eriksen je podle mě top 3 střední záložník, mega jako reálně. Prostě. A prostě Real, keď pozráš na tu jejich zálohu, to jsou chodci, ty kokso, to je neskutečné. Souhlas, no za mě to taky dost velký překvapení. A otázka, jestli si jim to ve finále nevymstí. No tak začal jsem to dost, jakože vypláca, jakože nevypláca, to, že, že to nepodpísali. Videl som jeden zápas Reálu, druhý mám iba vlastne od brata zreferovaný. Bolo to tiež katastrofa a ten, čo som videl, akože nikto sa nikto nehnevá, paradoxne ho vyhrali, ale to bolo des. To už som vravel viackrát. No jasne. Čiže asi tak, no. Nechápačka, že prečo nešli po záložníkovi. Je to divný, ale je to tak. Každopádne Eriksen teraz zůstane, ale ten dôležitý point je, že mu skončí po sezóne smlouva.
a po sezóně může odejít jako volný hráč. A o tom pokud... budeme být na týden středu video. OK, pokud nepodepíše samozřejmě v Tottenhamu. Což se může stát, i když je to velmi málo pravděpodobný, ale stát se to může. Asi to nie je taký prípad, ako keď si pamätáš na Decheu, ktorý nechcel podpísať. Prvé tri zápasy nehral. Chytal Valdés, pamätáš si to? A potom podpísal, ale to už bolo také asi možno aj z donútenia, že keď to nepodpíšeš, nebudeš hrať. No jasný, ale tohle si myslím, že si to ale to nemôže dovoliť. To u Eriksena asi nehrozí, čiže... To ne, no. Já tak si myslím, asi že... nedonútia. United jsou podle mě jako v jiný situaci trochu, no, že přece jenom ta velikost klubu, i když Tottenham je momentálně lepší. Formu mají rovnakou zlu. Tak, ale momentálně, dejme tomu v posledních 5 letech mají prostě lepší výsledky, ale pořád nemají, nebo ta velikost klubu pořád není prostě na úrovni United, přestože se jim nedaří a nemůžou si myslím něco podobného dovolit. Tak skoro tak úroveň nebudu mať, povedzme si upřímně. No, nevíme, co se stane za 20 let, ale... No, jako však 20 rokov je krátká doba. Mm-hmm. No, takže tak. A my můžeme přijít na třetí téma. Můžeš. Diego Simeone. Když jsme v sezóně 2013-14 vyhráli ligu, tak hráči v té době byli lepší než ty, co máme nyní. Nyní máme velmi mladý tým a hráči jako Saul, Felix... Lemar tolik zkušeností nemají. I když jsme v Lalize vyhráli všechny tři zápasy, což je perfektní start, tak to není až tak důležité. Máme mladý tým, takže by se dalo říct, že ho teprve budujeme a každý zápas pro ně musí být jako v finále. Je ten tým až tak mladý? Mně nepřijde, že by byl nějak mladý. To je mladý jenom Felix, ne? OK, teďka vlastně koupil Jorenteho, ten je taky mladý. Ale... Dobrá, ale víš, Lemar je majster světa. No jasný, no. Je mu Saul dobře, kolik mu je dva... Saul Niguez myslím, že má už je odkopané pár rokov. No jasně, tak Saulovi i Kokemu je 25-26, že jo, to už nejsou žádný mladíci, to už jsou nové zkušení hráči. Joao Felix je mladý, Lemar má těž něco odkopané. Máš tam Kostu, máš tam Moratu. Hele, z mýho pohledu to je jako jednoduchý vyhlášení. Real je momentálně úplně v prdeli. A Barcelona... Nevypadá, že by byla nějak extra silná. No a už ty kokso, keď si vezmeš Atletico, už má pěkný náskok, ty vole. No právě, a já si myslím, že tohle reálně může být sezóna, ve které Atletico by klidně ten titul mohlo vyhrát. Přesně, to je ten rok jako ten 14-15 prostě. Jo, no ale Atletico tak kámo ten 14-15, to nebylo, že by ostatní měli slabou formu, jenom to Atletico bylo fakt dobrý. Já vím, že bylo dobré, ale teraz je to ale také, že to může klapnout právě na to, že Real je jako Real, hej, čo si budeme hovoriť. Mhm. Budujú nový tým a Barca proste prvé tri zápasy bez Messiho, zranený Suárez, zranený Dembele. Práve. A ja si myslím, že reálne, pokud sa im vyhnú zranení, tak môžu, to Atletico má reálne šanci. Ten tým mají dobrej. Aj keď také tiež urobili prestavbu celého týmu, uh-huh. Keď si vezmeš, tam polka týmu odišla. No jasný, no. Ale prakticky ale nie, v týmto zatiaľ im to ide, no. Inak víš, co som přemýšlel nad jednou věcí. Ja som přemýšlel nad tým Griezmannem. Protože já jsem dneska, byl u mě kámoš a chtěl ukázat fotbalového manažera, ne, jakože jak se to hraje a tak dále, blablabla. Tak jsem mu to ukázal, no a ukazuju mu jakože platy hráčů, ne. Mimochodem příští týden budu mít dvě videa o platech hráčů. Přeplacený hráče a nedostatečně placený hráče, jenom taky info. Ale proč to říkám? Tak já jsem se dostal ke Griezmannovi, má to souvislosti s Atletikem, proto to říkám teďka. Já jsem se dostal ke Griezmannovi a vzpomněl jsem si na tu situaci, kdy Griezmann měl minulý léto odejít do Barcelony, pamatuješ si to? Mm-hmm. A na poslední chvíli se to zrušilo. Víš? No. No a on potom dostal totálně astronomický plat, ale jakože extrémně astronomický. On prostě se reálně stal třetí nejlíp placený hráč na světě. To se moc jako neví, ale reálně jenom Messi a Ronaldo měli větší plat, než měl Griezmann. Mm-hmm. A teďka, když přestoupil do Barcelony, tak ten plat o něco mu trošku spadl, ale jako ne o moc. A jako fakt jako minimum prakticky má stejný. Ale je pořád třetí nejlíp placený hráč na světě. A víš, co já si říkám? Jo, má jako reálně víc jak třeba Neymar, což asi jako moc lidí neví. Ale proč, já si,
já si právě říkám, že si to ten Griezmann neudělal schválně tehdy. Víš, že to nebylo, že v Atletiku chce ještě zůstat, že chce zahrát na srdíčko a tak, ale že reálně si prostě vybračil ten velký plat v Atletiku, nebo věděl, že ten velký plat, nebo na ten velký plat ho udrží, potom si spočítal, že po sezóně stejně bude mít tu klauzuli, takže bude moc odejít a díky tomu bude mít lepší výchozí pozici v Barceloně. Mm. To je taká klasika, víš, také vydíraně prostě. No jako to vydírání je klasický, ale potom už většinou ten hráč neodejde. Víš, a už vůbec ne do toho týmu, do kterého se spekuluje. Víš, třeba Ramos použil United na lepší smlouvu, to je normální, ale potom v tom Reálu zůstal. Ale víš, tohle je taková situace, kterou si jako nepamatuju, že by se někdy stala. A já jsem dneska dělal to video, víš, že hráči, kteří dostávají nejvíc, nebo vlastně to ani to chci dělat až zase o týden ještě později. Ale dělal jsem hráče, kteří jako jsou přeplacený, takže jsem si projížděl platy všech fotbalistů. A právě jsem se dostal k tomu Griezmannovi a hrozně mě zarazilo číslo, který on tam má. Já ho teda nechci říkat, ale protože to budu mít ve videu. Ale jako reálně je třetí nejlíp placený hráč a potom se mi to jenom cvaklo, víš, všechno, že on byl v tom Atletiku a že tam dostal ten šílený plat, jo. A jestli to náhodou celý nebyl naplánovaný od Griezeho. Co ty myslíš? Nevím, tě na to povedal, tak jsem vychrl 100 milion informací prostě o platě. Nevím. Jo. No já vím, ako, protože jsem to měl v hlavě, protože to potřeba vystřelit. Mimochodem, já jsem si medzi tým, ako si kecal o tom platě, našiel akože rebríček priemerného veku týmu. Aha. Barcelona ako káder je započítaných 24 hráčov, priemerný vek 26 rokov a Real má v kádri započítaných na transfermarkete 26 hráčov, priemerný vek 26,5. Atletico tam má 22 hráčov, priemerný vek 26,5. Čiže paradoxne sú ešte by som najstarší rovnako s Realom. Aha. Neviem, koľko hráčov tam je započítaných. No jasne. Ale akože len tak aj na info. Jo, ale víš co, hele, toto sú klasický takový ty keci, kdy prostě ty chceš sejmout tlak ze svýho týmu. Prostě, je to správný od Simeoneho, ale nemá to absolutně žádnou výpovědní hodnotu. Veď prostě pojďme, hej, tak ideme postupně. Oblak 26, Jiménez 24, Savič 28, Hermoso 24. Ľavý bek Lodi 21, Trippier 28, Arias 27, Tomás 26, Llorente 24, Saul 24, Hector Herrera 29, Koke 27, Lemar 23, Felix 19, Morata 26, Costa 30. Proste to nie je úplne mladý tým. No jasne, tam jediný mladý je Felix. Reálne. Proste po 20. Po 20 je Felix. Ale víš co? To je presne takový ten efekt. Protože oni koupili Felixa za hroznou raketu a Felix je teenager. A teďka si všichni říkají, že v Atletiku Atletico hraje s mladýma klukama. A to není, víš co, lidi nikdy nezajímají fakty. To je už věc, na kterou jsem si zvyk. Lidi prostě nezajímají fakty, lidi zajímá ten jednoduchý pohled, na který se podívají a takhle to je. A protože to tak je, protože se to napsalo v Blesku. A to je přesně ono. Atletico koupilo Felixe a teďka se bude říkat, že mají mladý kádr, přestože když se podíváme na fakta, tak ho mají nejstarší. No. Z té top trojky. Jo, takže to je, mně to přijde jako taková prostě klasika. Simeone jenom využívá médií, ví jak fungují, dělá to chytře, udělal bych to taky být v jeho pozici, ale nemá to vůbec žádnou výpovědní hodnotu. A prostě Borec povedal, hej, že Saul je mladý kluk a blablabla. Saul, počet zápasov za Atletico Madrid v 24 rokoch, 252. 37 zápasov ešte odhral za Rayo Vallecano. A ešte tam má Atletico B, ok, nerátam. Nehovoriac o tom, že Saul má 17 zápasov za národný tým. Proste to je skúsený chlap proste. No jasne. Ako jasne. OK, 24 nie je nejaký veľký vek, ale 252 zápasov. Mm-hmm. To je dosť. Klasika. Klasika. To je možno 5 sezón. Keď si vezme aj viac ako 5. No jasne. No. Proste 5x50. 50 zápasov za sezónu, 5 sezón. Ty vole. No, 6 sezón. 50 zápasov za sezónu, kámo, to je 6 sezón, že jo? No, neodohraješ, presne, čiže to máš, ty hraješ 6 rokov, hraje proste záčko od 18. Aha. Je to tak. Každopádne, mne sa tá sestava Atletika ako celkem líbí. Když sa na to tak nejak podívam, tak mi to přijde celkem fajn. Jediný, čoho sa bojím, tak, že tá odpovednosť gólu je na Kostovi. Toho se tak trochu bojím, no. Nejsem si tím úplně jistý. Protože poslední roky ty góly prostě nedával.
A přece jen ten Felix je reálně mladý kluk a on ti nedá 30 gólů za sezónu. A uvidíme, jestli Costa nebo Morata, víš, jako jestli reálně tam jsou schopný tyhle dva vystřílet ten titul. Nejsem o tom přesvědčený. A toto, že Atletico bude hrát prostě to svoje stále, to svoje blbe. Vieš, mm-hmm. a keďže dáme gól a betonujeme proti Majorke, mm-hmm. tak tam bude jedna šanca a ten jeden gól musia dať, no. To je také. Přesně tak. Ale keď sa pozrieme na zostavu proti Eibaru, vyhrali 3-2. Tyko, sa nepamätám si, keď dalo Atletico 3 góly. Tak tá zostava bola proste úplne. To ich 4-4-2. Trippier, Jiménez, Hermoso, Lodi, Koke, Saul, Llorente, Lemar a potom na hrote Felix Costa. Mm-hmm. Ich klasika 4-4-1-1 no, tam sa nic jako nemení, no. Nic sa nemení proste. Tak Simeone ako iný nebude, on tam nic nový zkoušen nebude. On zkoušel 4-3-3 jeden čas, to nefungovalo, což je přirozený, protože to trvá, než to začne fungovať. A potom se zase vrátil zpátky k tomu 4-4-2, no. Mm. Tak, máme tady další téma. Matič, všechna odpovědnost je na trenérovi. Srbský záložník se vyjádřil na adresu svého trenéra Ole Gunnara Solskjaera. Manažer musí vybrat tým, který bude bojovat o titul a pokud nevyhraje, tak nese zodpovědnost. Pracuji na sobě tak tvrdě, jak můžu. Rozhodnutí trenéra respektuji, je to na mě ukázat mu, že se ve mně mýlil a následně mě moci přivést zpátky tam, kam patří. Není mezi námi žádný problém, řekl jsem mu, že s ním nesouhlasím, ale rozhodnutí je na něm. A ve zkratce prostě Matič není spokojený a samozřejmě to, aby United vyhráli titul, je absolutní nesmysl. Jako to bude ultra úspěch, když skončí v top 4 s tím, jak vypadá jako hra. To jako bude zázrak možná, když skončí v top 4. Ale Matič je naštvaný. Ty jsi mi posílal i tu fotku, jak lajkl nějaký komentář, ne? Ne, to jsem nebyl já, ale viděl jsem to, ale já jsem to neposílal ti. Aha, tak to mi posílal to Kuba, co to, druhý kámoš, no ale to je jedno. Ale popravde, akože ja nie som nejaký proste Matičov fanúšik, proste pre mňa Matič akože proste drevo, pomalé, neobratné a tak ďalej, uh-huh. ale keď sa pozrieš na tú zálohu a vidíš, ako tam beha Pereira, ako tam beha Mata a tak si poviem, ty kokso, tak je tam toho Matiča, lebo ja sa na tých ostatných chlapcov nemôžem pozerať tam. Ja si myslím, že to asi úplne jedno. Ne, za mňa. Reálne, jestli tam bude Pereira, Matič, Fred, to je asi úplne jedno, kto tam bude z nich. Tam ako reálne, tam nikto nemá co dělat. Ako u mňa by hral Matič za klas pri tomto zložení zálohy. Určite, nikdy proste by nebol. Hele, takhle to řeknu, u mňa taky. U mňa by hral Matič, McTominay a na desítce Pogba. Asi tak. A proste, že nikto za mňa by proste to takhle je asi, jo. Ty vole, keď som videl tú zostavu z posledného zápasu, kde hral vlastne Pogba, hral osmičku, ale stiahnutú ako dvojčlenej mm-hmm. zálohe, vedľa neho McTominay, povie si OK, nie je tam nikto lepší. Na desiatke. A ten McTominay je v pohode, ten no, na tý defenzívne sa ja celkem líbi. Ja to beriem, akože ako nič extra, ale akože OK, pohoda. A potom ideš práve krídlo Pereira, desiatka Mata, ľavé James, útok Rashford a povie si, kto dá gól do pizdy. Kto ti tam náhra, no, jasne, ako no. Náhra OK, Pogba, ale ten zvyšok, ty kokso s tým, to je 8. miesto Premier League takou zostavou. Nehovoriac o Youngovi. Tohle reálne, no ako reálne, tyhle hráči, co tam hráli, Mata, Pereira, to sú reálne hráči, ktorí by neměli vôbec žiadnu šanci hrať základní sestave Wolves nebo Leicesteru. Absolutne. Ja si nedovedu predstaviť, co by dělal třeba v Leicesteru Pereira. A Neč. Absolutně to je unreal, aby on se dostal, však on by měl problém s tím dostat na lavičku, ne do základu. Pokud se pobavíme o Wolves, to stejný. Tam absolutně Mata ještě, no jako v Leicesteru vůbec, tam by byl úplně mimo. Tak ale no a ani v tom Mata, Wolves. Akože Mata nepasuje do hry Leicesteru, hej. No, tak místo koho bys ho tam dal? No akože vravím, že nepasuje, jako prostě Mata, čo tam, čo no, by tam robil. No jasný. Nič, vieš. No každopádně prostě víš co, to jsou taky hráči, který tady hrajou v základu United, ale reálně v těch ostatních týmech jako, víš co, on tam přišel Greenwood, kámo, a on za pár minut, on tam byl 2 minuty a udělal toho víc jak všichni tři, nepočítám teda Jamese, ale jak Rashford, Pereira a Mata za celý zápas.
No. A Greenwood tam byl chvilku, hned si to hodil na levačku, mimochodem ještě, když je pravák, a prostě tam vypálil. On není pravák, Greenwood. On je ľavý pravý. No. On to kope hoci jako. On má obidva nohy silné. No, jako jo, ale spíše prostě pravák pro mě. Mm-hmm. Nebo, ale on jako takhle, když půjde kopat penaltu, tak ji kopne pravou. Minule to prostě dávali, to si asi nezachytil. Prostě byl nějaký priamy kop, alebo čo, kopal pravou, vyšla penalta, kopal ľavou. Oh, nie, fakt, on má, fakt, on má ty dva nohy úplně, úplně rovnaké. Aha. On kope aj ľavou, aj pravou a toto ja zbožňujem na futbalistoch, keď vie kopať okay. aj ľavou, aj pravou. Čiže není vyslovene pravák. To je zase no taký. Jasný, jasný. Já jsem to jako bral tak, že umí hodně dobře levou, ale prostě když už jde na věc, tak kope pravou. Ale OK, pokud má oběma, tak to je úplně top. No. Úplně topka. Čiže, no, čiže tak, takže asi... A pro mě ta celá to era a ta zostavy, které jdu teraz, mně to přijde jako také něco, jako keď v Liverpoole před 7 rokmi prostě nastupil, já nevím, abo 8, prostě taká ta era, víš, toho Spiringa, Ngoga, víš, takých těch legend. Toto mi príde presne taká doba, že o 10 rokov si povie, že toto bolo pred 10 rokmi. Jo, jo, tam bol ten, že Benayoun, ty vole, tam no, hral. No, tak presne takí tí hráči, vieš, ja neviem, Akilány, a Flanagan, alebo, ja neviem, jo, vieš, ale taká tá era tých takých legend, tak, vieš, John Joe Shelby. Tenhle Liverpool som ho rád. No, a ja, vieš, John Joe Shelby, a títo takí legendy, proste, vieš, Ngog v útoku, a takíto borci, Balotelli, Lambert, Ricky Lambert, vieš, útok. Ty pičo, Lambert. Vieš, toto je úplne taká tá istá era, asi taký pocit, proste, ale United. No, bohužel, ako je to tak, proste, no. Proste Lingard, vieš, to pič. A poďme no. ďalej. OK. Máme tu ešte, povedť už bilanciu. Môžeš. Solskjaer, dokým vlastne nepodpísal zmluvu z United, 19 zápasov, 14 výhier, 2 remízy, 3 prehry. Po podpise zmluvy 14 zápasov, 3 výhry, 4 remízy, 7 prehier. Real a skóre? Skóre v tej dočasnej roli 40-17, dosť luxus. Po podpise zmluvy 14-22, minus 8. Minus 8. A zo 14 zápasov, 3 výhry, 4 remízy, 7 prehier. Luxus, idem dál. Luxus. Icardi a Navas jsou v Paříži. Inter Milan oznamuje, že Mauro Icardi se připojil k Paris Saint-Germain. Současně s tím se útočník dohodl s Nerazzurri na prodloužení smlouvy do roku 2022. To jsem chtěl přesně říct, že to nechápu. Ale asi byl nějak donutěný, že prostě podpíše a... smlouvu, dáme tam nějakou výkupku možno a jo, podačo jo, také. Jo, no jasný. Za hostování dostane Inter 5 mega a dalších 65 může dostat za přestup. To znamená, že je tam opce na 65 mega. A to právě bude kvůli té zmluvě, podle mě. Jak to myslíš? No prostě, že lebo jemu ta zmluva končila kedy? 2020 možno? Alebo 21? 21 si myslím, no. Akože o rok ju predlžil a možno tam dali nějakou klauzulu na něco prostě, vieš. Je to možné. Prečo by predlžili zmluvu a dali tam opciu, vieš? Nedává smysl to absolutně. Icardi ještě pokračuje. Udělám všechno, abych svému novému týmu pomohl jít ve všech soutěžích co nejdál. Paříž je velmi ambiciozní a jsem si jistý, že mám všechno pro to, abychom se mohli posunout ještě na další úroveň. V Interu Icardi 219 zápasů, 124 gólů, 28 asistencí, stroj na góly a zároveň stroj na problémy. Plus manželka. Kámo, viděl jsi, co řekla ta jeho borka? No. Viděl jsi to? Ne, neviděl jsem. Já jsem dva dní v práci, já jsem nic neviděl. Ty koko, teď ti to najdu na Instagramu, to se posereš, ty vole. To něco, se reálně posereš. A něco na Inter? Ne, uvidíš. Řekni něco k tomu, já to tím najdu, řekni něco k tomu Icardi. Tak asi se shodneme, že Icardi je z dlouhodobého hlediska, jak mu to vyjde, náhrada za Cavaniho, kterému končí těž paradoxně na rok zmluva a asi s ním tam ratají jako s útočníkom po Cavanim. Ako to bude vyzerať teraz, ťažko povedať, aspoň podľa mňa, keďže je reprezentačná prestávka a nevieme, čo bude po reprezentačnej prestávke s Neymarom. Jak to myslíš? No, tak som vedavý, či bude hrať, nebude hrať. Tak samozrejme, že bude hrať, nemôžeš nechať Neymara, i když bys byl, proste Neymara nemôžeš nechať nehrať. To je... Neviem, no ja som dosť vedavý, ako to bude vyzerať. A keď bude hrať, ako bude hrať? No, som na to celé zvedavý proste. No, hele, našiel som to. No daj.
Icardiho manželka o tom přestupu do Paříže. Paříž byla jedna ze tří možností, které jsem měla, ale byla to ta nejhorší možnost. Počkej, já to překládám jenom z angličtiny, because I have to go back to live. Jo, protože ona musí jít zpátky žít do Milána s dětma. Ale myslím si, že to... OK, tak teď už to dává smysl, tak to bylo jenom debilně přeložený v češtině, tak to nic. Prostě víš co, oni to, já jsem to viděl někde na Instagramu, jakoby z český přeložený, a tam bylo jenom, že Paříž byla jedna ze tří možností, ale byla to ta nejhorší, kterou jsme mohli si nakonec vybrat, ale museli jsme si ji vybrat. A takhle to tam bylo přeložený debilně. A já jsem to teďka našel na anglický stránce a je to přeložený tak, že ano, to, co tam bylo, tak je pravda. A řekla, že Paříž je nejhorší možnost z těch, který mohli, nebo který, kam mohl Icardi jít, ale pak to doplnila tím, že protože ona musí žít v Miláně s dětma. Takže teď to dává smysl. No, čiže z čiže zvyšné dva ponuky boli prostě z Talianska, jedna bola z Neapola, a druhá bola z Juventusu. Tak. No jasný, ono šlo jenom o to, že já jsem si přečetl, myslím, že to bylo na Sportu nebo na něčem takovým, že mi to vyskočilo na Instagramu a tam právě dávali to, že jenom tu část, že Icardi, nebo že ta jeho manželka právě řekla, že o Icardi, že to byla prostě nejhorší možnost, tak jsem říkal, ty vole, to je úplná píča, že prostě on tam přestoupí a ona řekne dva dny na to, že je to nejhorší možnost, kde mohl hrát. Víš, ale klasický média, tak nic. Je dobrý si to kontrolovat, ty vole, i já občas tak to naletím. A to si kontroluji často. Můžeš ten druhý přestup do Paříže. Keylor na vás prichádza za 15 miliónov eur, uzavrel kontrakt do roku 2023 a opačným smerom odišiel na hostovanie bez opcie Areola. Tu len také bla bla bla, že som šťastný. No a to je tak všetko, čo tam je. Vyhlásenie klasika, proste som šťastný. No jasný. No máme tu ešte príchody vlastne PSG. A co, jenom počkej ešte, co říkáš na tenhle přístup? Jako? Dává ti to smysl nakoupit na Vase a nechat toho Areolu? Tak asi chcel inú jednotku, no. Ako inak to nedáva, vieš. Proste asi chcel inú jednotku. Asi jako za mňa je to... Asi s tým Areolom neboli až taký spokojný. Hele, ja neviem. Ja na Vase mega cením. Pro mňa je to skvělý golman. Ale už nejnej mladší. A myslím si, že ten Areola nikdy nedostal pořádnou šanci. No, on bol stále taká jedná polka. Práve. A nikdy nebol ako čistá jednička. S tím, že jako poslat ho na hostování do Realu je absolutně k ničemu, to je jako... Ty vole, bude tam sedět na lavička. No přesně tak, to... A čo z něho bude mít? Víš co, já si myslím, z pohledu Paříže to dává smysl, pokud už s ním nepočítají. Protože Real by nesouhlasil s prodejem na Vase, pokud by nedostali na hostování. Nemá dvojku, mají Lunina na hostování aj no, všetky. Právě. Ale z pohledu toho Areoli, to je úplná šílenost tam mít. No nechápem, na čo tam jde. Víš, a nebo takhle, ještě kdyby tam šel v éře prostě Ancelottiho nebo prvního Zidana, kdy se fakt vyhrávalo, takže by si šel OK, jako náhradník si jdu vyhrát třeba Ligu mistrů, víš jak. Ale tak to, však tady nemá jako moc šanci nic vyhrát, jenom prostě bude v Reálu a bude sedět. No. A zachytá si Copa del Rey. No, bomba, výborný. No jako ne, já to nechápem, že proč tam jde. Já bych s tím žil, jakože nikdy nesouhlasil. Jako hráč, víš, bych prostě ten přestup prekazil. No jasné. Čo mu nasľubovali? Nechápem, čo mu nasľubovali. Myslím si, že nic. Že proste on bol jenom donúcený Paříži odejít. No tak inak to nedáva zmysel, no. No a pak sa niečo říkal o tých přestupech. No tak to sú že koho každého podpísalo PSG. Icardiho, Rika, Navasa, Gueyeho, Diala, Ereru, Sarabiu. Podpísali mladého Bakera, to je vlastne, alebo Bakera, neviem, ak sa to číta, je to Holandian, ľavý obranca a ešte Bulku brankára. Inak ten Baker je na Football Managerovi vyduchcený. A hral mi v Nottinghame. Ešte to hraješ za ten Nottingham? No, som nehral manažera, odkedy sme my prestali. Ja je takovou... Jak mám robotu, absolútne nemám čas. No jasne. Hej, ja som teďka práve taky mega dlouho nehral. No prakticky taky. Tak já mimo stream jako nehraju, takže u mě naprosto přesně lidi ví, kdy hraju. Ale teďka bychom už někdy mohli zase dát, ne? No, mohli.
Až se domluvíme, ale mohli bychom už teďka někde. Já už pracujem iba vlastně dneska, teda jsem v robote právě, nadávám na ľudí, keď to počúvate. A potom robím už iba streda, štvrtok a pondelok, utorok. A inak mám voľno už. Čiže super. Čiže môžeme hrať určite. Okay. Nový manažer vidí aj tak niekedy až myslím 20. Niekedy v novembri začiatkom, alebo kedy to vychádza? November je... 11. 11. Ty bo, to je za dlouho. No. Čiže to máme ešte kopec času. Čiže kľudne. No jasný. Tu minimálne jednu sezónu by sme mohli ešte dát. Tu, víš, tú druhou. No tak vlastne my máme teraz druhú a tam máme možno nejakých prvých 10 zápasov. 12. No tak to dáme určite. Ja si myslím, že možná do třetí sezóny teoreticky bys to mohlo dohrát. Určite. Záleží, jak často budeme hrát, no. Ale do té třetí si myslím, že to je real. A to úplně stačí, to víc ani nepotřebuješ už hrát. To už, jakoby. Takže za ty tři sezóny už se ukáže, víš, že kdo to nějak postaví a tak. A pak začneme už 20. No a to můžeme dlouhšie hrať, aj 5, 6, kľudne. No jasný, tam už, tomu už může hrát reálně fakt dlouho, no. Ale to ještě uvidíme. No, jdeš šestku? Manchester City se zranil Laporte, ktorý je už po operácii pravého kolena. Nevie sa vlastne, ako dlho bude out. Každopádne, čo je na tom zaujímavé, to, čo sme vlastne hovorili, keď prestupoval Cancelo za Danila, že City nepodpísalo žiadného stopera. Ostal im prakticky teraz iba Otamendi a Stones s tým, že stopera by mohlo ísť teoreticky zahrať Walker alebo Fernandinho. Čiže asi tak. Dosť nepríjemné zranenie. Keď si vezmeš, ostane ti Otamendi, Stones. Pff, neviem, asi nič. Takže moc. Jenom Stones? Nič moc. S tým, že potom tam je varianta s Walkerom. To by mohlo byť celkom fajn. Aj keď dvojčlenom. Ja bych toho Walkera třeba skúsil. Ja si myslím, že on defenzívne... Walker asi nikdy nehral v dvojčlenom. No v dvojčlené obraně, jakože stoperskej. No to 100% nikdy nehrál, ale hrál tý trojčlený, já se ho tam reálně dokážu představit. No tam určitě, lebo tam hrál i za Anglicko tam hrál. Ne, ale já i v tý dvoučlený se ho dokážu představit. No představit ano, ale jako tam bude hrát v reále, to jsme ještě nikdy neviděli. No to jsme nikdy neviděli, ale já reálně si to dovedu představit, že by tam mohl hrát více než dobře. Fernandinho tam už hrál, jako to už jsme ho tam viděli. To, ale já si myslím, ten Walker mi tam třeba sedí víc než Fernandinho. Já si tak myslím, asi že reálně. No právě. On za poslední dobu začal hrát mnohem víc agresivněji. Jako v dobrém slova smyslu, ale já reálně si myslím, že Walker by klidně toho stopera mohl hrát. A to je něco, co už jsme řešili podle mě už dřív. Ale přesně, je to vlastně to, co se stalo. Vypadne jeden stoper a nejsou to úplné problémy, jsou tam varianty, ale prostě ten čtvrtý klasický stoper tam prostě chýba. Je to tak. Prostě ten kompány čtvrtý, hej, prostě. No jasný, no. Jo, tak to, jako kdyby tam byl, tak je to vyřešený v klidu, že? No prostě ale nemusíš uvažovat s nějakými jinými variantami. Jo, ale můžu se přijít úplně s novou variantou. A to může být právě ten Walker a nakonec se stane Walker. Nebo víš co, zkusí tam Walkera, zahraje skvěle a nakonec, aby Walker pak ještě nezůstal v základu na tom stoperovi. Je to možnost. Lebo pravého beka majú poriešeného, ľavého tiež. No a proste ideš si. Podľa mňa tam proste nastúpia prvé zápasy proste Otamendi Stones, ale tá Liga majstrov, keďže Laporte má operáciu kolena, tak proste to musí byť minimálne, to musí byť dlhšia doba ten zranený ten Laporte. Nejaké 2 mesiace musí to byť minimálne. Uvidíme, nevidíme do toho, ale určite sa dozvíme nejaký info. Tyhle zranení nikdy nevíš, víš co? No ale mesiac to nebude, keď tam je operácia. Pravděpodobně ne. Myslím si, že taky ne, ale uvidíme ono. Uvidíme. Nerad předpovídám, protože... Keď se ty zápasy nakopí. Lebo no, Otamendi so Stonecom nebudu moc hrát prostě každé 3 dny. No to nepovede. Čiže tam bude tam ten variant druhý a jsem vedavý, či bude s Volkrom alebo s Fernandinhom. Podle mě bude s Volkrom. Já si taky myslím, že s Volkrom. No. Lebo. A lebo sedmé téma. AS Řím před uzavřením přestupového období získal další dvě posily. Na hostování s obcí přivedli Kaliniče a na půjčku bez obce dorazil Mkhitaryan. A Smalling.
Ej, Big Mike. Big Mike Smalling a to je všechno. Smoldini. Ty vole, jakoby, kromě Mkhitaryana. Mkhitaryana ještě toho beru. Prostě on v tom Arsenalu nehrál vždycky dobře, ale měl dobrý zápasy, měl horší zápasy, ale měl hrozně nevyrovnaný výkony, což byl jeho největší problém. Klasika jako United asi. Tak, tak. To byl Mickeyho největší problém, jo. Jako nic extra asi, ale je to... Asi určitě, nic extra. Ale je, no jasně, ale je to italská liga, je to Řím, není to prostě nějaký extra velký ambice. Takže já si myslím, že ten Mickey tam reálně může být posila, reálně tomu věřím. Kalinič prostě absolutně nechápu, co ten týpek zase někde dělá v nějakém nastandardním klubu. Prostě to, že šel, jakým způsobem on se dostal do Atletika, to je pro mě doteď záhada. No on tam šel z ACčka, ne? Já vím, on tam šel z ACčka za 15 mega. Ale v ACčku? Za 20 snad. Tiež? Akože nič. No nic, já to nechápu. Já to nechápu. Ej, kámo, ten jeho agent, kdo mu dělá agenta, to je genius. Ten člověk je genius, jako. A to je presne taký ten typ hráča, ktorý niekde možno niekedy zažiaril a potom z toho ťaží. Kamo, on ve Fiorentine myslím, že dal pár gólu. Že dal snad 12 nebo kolik, což je úplne stejne furt na hovno. Ale vieš, to je presne taký ten hráč, že máš jednu sezónu, ktorá ti celkom vyjde a potom vystúpiš vyššie a potom klesáš, ale neklesáš úplne dole, ale ešte sa motáš v nejakých tých dobrých kluboch a nejak si tam rýžuješ proste ešte. Práve no. Práve. Proste ako bol, neviem, Robinho bol tak, alebo kto tiež zažiaril. Potom hasol, ale jak hasol, tak nehasol, že spadol do proste do Majorky, ale išiel si tam ešte, tam, nikde nie je poriadne, ale rýžo. Akorát Robinho bol futbalista, na rozdíl od Kaliniča. No hej, ale nikto by nenapadol, ale sú takí proste futbalisti, čo sa jo, ešte, chápu, ešte chápu, sa no, mota, jo. Motajú sa proste. Chápu ten point, ale spíš to říkam kvôli lidem. No proste, AC Milano, no ty kokso, to ti poviem číslo, hej. Išiel no. Z ACčka do, ako sme sa bavili, do Atletika Madrid po roku. No. Ani nie po roku. Počkaj, on vlastne prestúpil do Fiorentiny, z Fiorentiny šiel hosťovať do ACčka, skončilo hosťovanie vo Fiorentine, prestúpil do ACčka a hneď prestúpil do Atletika Madrid. Nechápem. What the fuck? Každopádne je to jedno, ale za ACčko odohral 41 zápasov a strelil 6 gólov. To je striker. A vo Fiorentine strelil 33 gólov. Tam měl jednu... v 84 zápasoch, ale chcem to vedieť na sezóny. A tam měl dobrou, tu poslední sezónu ve Fiorentine měl dobrou. Tam dal asi 13 nebo nějak tak. V Atletiku dal 4 za 24 zápasov. To je prostě, vím si, že týpek dal 6 gólů, pak 4. Má tu 12 vo Fiorentine za 15-16 a potom 16-17 no. Má 15 za Fiorentino. To bol ten vrchol. Aha. 15 gólov. Jo, tak to bolo ono, no. To bolo ono, no. Ale aj tak. No jasný, ale proste víš co, dal tam 15 gólů, OK, to je dobrý. Ale v 16-17. Ale potom fácečku úplný tragéd. Pred 4 rokmi. Troma. A hlavně to byla jedna jediná sezona v jeho kariéře, že jo? No. To je prostě... No, to je záhoda a potom jako Mike Smalling, to je kapitola sama pro sebe, no. To je prostě jako to... Prostě víš, co vemeš Smallinga, ty. Já ho čekal, že víš, že ho veme nějaký třeba Barney nebo nějaký takovýhle kopáči, víš, že... Fakt víš co, týpek, který je dobrý v osobních soubojích, ale nesmí hrát s míčem na noze, víš co? Prostě Barney. Tak, Barney, no. Novodobý Stoke. To je horšie ešte ako Stoke. To je pravda, no tohle ešte väčšie. Ale Ashley Barnes, je to frajer proste. Kámo, tento útočník, to je proste smrť. Kámo, ja mám furt, víš co, když si řekne meno Ashley Barnes, víš co mne napadne? Hej, lebo ty nehraješ proti Burnley na Football Managerovi, ne? Či to je Crystal Palace? Ne, ja mám Brighton. Brighton je môj super špatný. No a čo máš s Barnesom? Ale s Barnesem mne napadne, jak skoro zlomil nohu Matičovi, jestli si to pamatuješ, jak mu úplně přišla a nebyl to ani faul, kámo. Nemám to vůbec. Já si tohle pamatuju, to bylo ještě za Mourinho a Mourinho, myslím, že nevím, jestli ten den nebo ten další den šel ještě někam do nějaký talk show a šel tam Matiče bránit kvůli tomu. To bylo za, jak se vrátil do té Chelsea, tak nevím, jestli to byla první nebo druhá sezóna. Myslím, že to byla druhá. A ono tam totálně, a Matič se právě potom ohnal.
a snad ho skopil nebo ho strčil na zem toho bárce nebo něco takového. Takže já ho mám zafixovanýho jako totální hovado prostě toho bárce. No, nebo fakt ale, jako ale extrémně veď, surový zákrok, ale extrémně. Ale jako, veď to bylo, on je hovado. Já vím, teraz... já vím, ale tohle bylo prostě fakt na stojnou nohu, já to mám úplně před očima, ty vole. Na stojnou nohu a prostě jak máš prostě těsně pod kolenem, tam kde si to může úplně podlomit, že jo. Mm. Takže úplně to nejhorší místo, mu tam úplně zamrdel šlapáka a já říkám, ty pičo. Dáme si Barnes versus Matic. No, podívej se na to, to fakt stojí za to. Aj, a to Matic ještě byl v Chelsea, jako pozerám. No jasné, ještě v Chelsea, no. Mm-hmm. Aj, už to vidím, už to vidím, už to vidím. No, pekne mu ohlo tú nohu. A musel tam byť Gragi neskoro, lebo nohu má, lopta od Matiča je už metra pol. No. Fú, no, pekne skrútená. Takže to je, tohle je to, co ja mám spojený s Barncem. Jen tak pro info. Ale sme sa dostali úplne kam inám. Hľadáme štatistiky Kaliniča a máme to tu pred sebou. A jo. No, nevadí. Pojď dál. Ale počkej ešte, než půjdeš dál. Kámo, ty vole, to postižený, ten postižený Řím nakoupil hráče za 109 mega, nekoupil ani jednoho dobrýho hráče, ty vole. Pau je brankár, toho potrebovali. Z Betisu. OK. Spinazzola 29 mega, kamo, to je kamo, Spinazzola tam je za jeden zápas. On odehrál jeden dobrý zápas Spinazzola v Lize mistrů. Ale jeho Spinazzolu menili za Luku Pellegriniho. Ktorý šiel nakoniec hosťovať, ktorý šiel do Juventusu. Hmm. Oni si menili Spinazzola, šiel za Luka Pellegriniho. S tým, že Luka Pellegrini už neostal v Juventuse, išiel hosťovať do Cagliari. A to tu je. Jordan Veretout je dobrý. Ten vo Fiorentíne akože hral dobre. Ok, to som nekoukal, ten je na hostování, no. Ten hraje akože fakt celkom dobre. Zapakosta je proste Zapakosta. Smalling. No práve, víš, takový úplne vyhaslý tragédia. Zapakosta, Smalling. Smalling je proste... Mkhitaryan, Kalinic. To je Maldini anglicky, čo chceš, v Ríme. No. Kalinic. Ale víš co, 109 mega kamu utratili a úplne reálne nekoupili nikoho, ako kdo by bol ako nejak fakt zaujímavej. Ale keď si vedme tak ten nákup, ok, Veretout uznávam hosťovačka, to môže byť fajn. A Diawara má 22 rokov, mladý defenzívny záložník, kudby, 21 mega za neho, môže byť. Uh-huh. Ten Pau brankár, neviem aký je, ale brankára potrebovali, pretože oni brankára minulý rok vôbec nemali. Uh-huh. A hrači, no ale jak hravíš, proste Smalling, Zapakosta, Miki, ok, hosťovačka, dajme tomu. Do tej talianskej ligy, ako si povedal, ako ja by som v živote už Mikyho nekúpil, ale vravíš do tej talianskej ligy, možno áno. Mm-hmm. Ale hráči ako Kalinic, Spinazzola, potom nejaký Mart, Cetin, nepoznáme. Ale akože je to také, no. Proste vieš, ak bola tá fotka toho kocúra z Toma Jerry a proste ak vyberá tie odpadky, vieš, z koša. Videl si to? Nevidel, ale môžem si to predstaviť. Proste boli akože kanvy, tam boli loga Arsenalu a United. A on vyťahoval odpadky a proste jeden akože odpad bol akože Miki, ktorý si nakladal na tanier a druhý bol Smalling. Čiže toto je asi prestupové obdobie a je zrým. OK, už to chápu. Poď ďalší. Baka ako sa vracia do Monaka. Ty vole, je to strašne dlhý citát po česky, prečítaj to. Z návratu mám veľkú radosť, na klub mám fantastické spomínky. Od roku 2017 som dostal možnosť vyskúšať si jiné soutěže s Chelsea a AC Milan. Snad se mi povede co nejrychleji se zapracovat do týmu a pomoci k úspěšné sezóně. Chelsea za něho zaplatila predloni, vlastně před dvomi rokmi, 40 milionů eur. A podobnou sumu vlastně může dostat zpět, čiže celkom možno fajn. Chelsea vyhorel, asi si povíme na rovinu. Uh-huh. A v ACčku to bylo také pol na pol. No první polovinu měl úplně šílenou a tu druhou měl skvělou, ale pak se na konci něco stalo, proč tam nepodepsal. A tam se musel být nějaký velký problém, protože tam už bylo skoro jistý, že on podepíše. No tam se nakonec nepodepsal. Každopádně neostal tam. Podle mě ACčko možno zrobilo i chybu. Bakayoko je stále mladý hráč, dobrý hráč.
Čiže... A hlavne oni mieli obci 30 mega, že jo? No ne. Práve, to, akože to bolo taká smiešná. Čiže pre ACčko možno aj škoda. A Bago ako v tom Monaku, no snad sa chytí opäť. Ten Chelsea, to bol, tá Chelsea vlastne to bolo. To bol výstrel mimo, riadne. No jasne, no tam to... On tam vlastne oni ho tam koupili. Bago ako tam šiel vlastne za Matiča. No, ale je to úplne iný typ. Fotbalisty. Víš co, Matič je tvořivější, Matič, pomalej, skoro neběhá. No, práve. Víš, Matič je fakt s míčem na noze jako dobrý. Je. Yeah. Ale Bakayoko, to je úplný tragéd s míčem na noze. No. A on prostě vedle Kanteho, tak to jsou tam dva borci, co jenom běhají, že jo? No, presne. No, akorát s tím, že Kante je ještě tak třikrát lepší. No, asi takže, tak. Takže to tam vůbec nedávalo smysl, jako se tam vůbec nehodil, no. Bakayoko může být defenzivní záložník, ale burač prostě. Tak, proste búrač, tak. Môže byť búrač. Uh-huh. Čo iné. Je to tak. Falcao jde zadarmo do Galatasaraje. Turecký mistr získal 33-letého hráče zadarmo, ačkoliv Monaco před 6 lety zaplatil za Falcao 60 milionů euro. Ty vole, proč ho zadarmo? Teď měl ještě smlouvu, ne? Mal smlouvu, ale on se asi dohodl na nějakom zrušení. What the fuck? Teď byl minulý rok nejlepší střelec týmu, jak můžeš pustit zadarmo nejlepšího střelce týmu, ty vole. Nedáva mi to zmysel, lebo on sa vyjadroval, že asi odíde, že má ponuky, bla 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 bla. A tiež som bol šokovaný, že išiel zadarmo. Nechápal som tomu prečo, ale on sa asi nejak dohodol, alebo... Vole, tak to je nesmysl úplne iné. Teba niekdy fakt ty vole, ty rozhodnutí v tom vedení sú úplne postižený, teba. Nechápem ani ja prečo, ja som to neštudoval, ale tiež som to videl, že šiel vlastne zadarmo. Čo trochu som bol šoku s tom, ale on... To vie, či tam nejaká zmluve niečo, alebo nejak sa dohodol s tým klubom, že bol tam 6 rokov, ty kokso, z toho 2 roky v Anglicku, OK, ale... Neviem, akože prečo sa zadarmo. Neviem, je to ujetý, tyvo, ale mne už tady nemôže preskvapit asi nic, tyvo, v tom vedení. To sa ešte dostanem k tomu, co předváděl Juventus, to sú úplný retardi tam, ty vole. Takže ne, dostanem sa k tomu. To vie prečo. Toto proste nemôžeš pustiť najlepšieho strelca týmu zadarmo. Je úplne jedno, co sa deje. Absolútne jedno, co sa deje. Ako, nemôžeš okay, pustiť najlepšieho strelca týmu zadarmo. Falcao má 33 rokov. Jasné, že by nešiel za 15 mega. Ale zadarmo. A vyplatí sa ho potom práve prodávať? Nebylo by lepší sa ho nechať? Však po sezóne mohli zadarmo. Pohoda, nikto by nic neřekl, skončila mu smlouvanou problému. Ale v momente, kdy byl minulý rok nejlepší strelec týmu, jako jedinej v tom no, kádru že, hráčů, kde to bylo úplně šíleně tragický, dokázal dávat góly z ničeho. Druhý byl Why? No. Falcao. Takže... On free. To jim se začal vygooglit, že proč šel zadarmo. Ale... Aha. No každopádně, co se týče ještě Falka, tak střelil nejvíce gólů v historii kolumbijské reprezentace, 34, je rekordním střelcem Evropské ligy za jednu sezónu v roce 2010-11, kdy střelil 17 gólů a je to jediný hráč, který vyhrál dvakrát po sebe Evropskou ligu se dvěma různými týmy. Zároveň ještě je to první hráč, kterýmu se podařilo vstřelit v superpoháru UEFA hat-trick a konkrétně to bylo proti Chelsea. A poslední, dvakrát byl nejlepší hráč finálového zápasu Evropské ligy. 2011 a 12 byl vyhlášený hráčem zápasu ve finále. Našel si něco? Všetko píše, že šel zadarmo, ale nikdy nepíše, že prečo. To je divný, no. No to je asi jedno, prostě šel zadarmo, no... Asi tak. Súpeče, že čo oznámili ako títo Galatasaray na stránke, že dohodli sa s futbalistom Falcaom a s klubom AS Monaco na to, že ich je zadarmo. Je to divný, nechápu. To vie. Jdem asi na další téma, ne? No poďme, lebo tu budeme sa tumať nad tým, že prečo a nechápame. OK, Carvajal. Carvajal a jeho přímá řeč. O revoluci se pořád mluvilo, jenže v mužstvu, jakým je Real, jí není snadné uskutečnit. V Realu chtějí hrát všichni, ale málo komu se chce odsud jít pryč. Ale i tak přišli hráči, kteří nám hodně pomohou, Hazard, Militao, Mendy. Myslím si, že to doplnění velmi dobrého kádru.
Po úvodní ligové výhře se ale Real tak trochu zasekl a mnohým se vybavují špatné starty do soutěží z posledních let. Lidé si mohou myslet, že po dvou remízách ze tří zápasů se vrací prokletí z loňského roku. Ale uvnitř týmu nemáme špatné pocity. Je pravda, že nám schází důraz v obou šestnáctkách, ale letos se nám určitě bude dařit. S tím, že teda nakoupili hráče za 307 mega, prodali za 130. Jako prostě to, jakým stylem prodává Real, to je top. No. To nemá konkurenci, podle mě. Asi tak. Víš, že oni dokážou zpeněžit cokoliv. Teo Hernández 20 cokoliv. Mega. No. Raude Tomas taky 20. Kovači 45, i když to bych osobně neprodával. Jorente 30. No, takže... Čekal jsem asi více odchodů. Určitě, určitě, ale to je o tom, že Real nechce prodávat pod cenou. Mariano šel hostovat? Ne, právě že ostal. Aha, ostal, já si nerozuměl, že šel hostovat. To jsem nechápal. No, to jsem taky, já jsem taky čekal, že půjde, no. Ale víš co, já si myslím, že Real nechce ty hráče prodávat pod cenou. Že on si tam radši nechá, Perez, a prodá je za rok, ale on prostě, oni prodávají za hrozně dobrý peníze, jako extrémně, extrémně, tak nikdo neprodává, reálně nikdo. No, tak jako Chámeza jsme čekali asi všetci. No. A já si myslím, že Chámez neodešel kvůli tomu, že se zranil ten Asensio. No, je to možné. Víš, že jinak by odešel. Bale jsme čekali, Bale těž nešel. Mhm, tam to bylo skoro jistota, že půjde. A ostal. Ale to on zablokoval sám, on prostě nechtěl jít, víš co. No asi tak, no kto by to ešte nechcel ísť, určite na niekoho narážal proste ten Carvajal. Na Bela. Myslíš, že to bolo vyslovene na Bela? Myslím si, že jo. Na koho inýho, tak on, tam celá tá saga bola o ňem. Vždyť Bale je ešte pořád jeden nejlíp placený hráč Reálu. Carvajal má šťastie, že 100% ten rozhovor bol po anglicky a Bale po anglicky nevie. Tak mu nerozumel. Myslíš po španělsky? No, to jsem myslel. No, asi je to možný. Ale on jako nemusel, víš co, byl, by si to stejně dal 2 plus 2 dohromady, takže jemu by to nedošlo. Jdem na další, ne? No, fuh, tak to je riadná téma. Ideš ty? Pojď, já jsem měl teďka. Arsene Wenger, trenérom Kataru, otázník. Dokážu si sám sebe predstaviť, že na tom turnaji provedú nejaký tým. Budú mi dostatek času. Bude to již dlouho od mého konce v Arsenal, takže tohle mi dáva jasnou perspektívu. Určite bych nebyl proti tomu. Bude to iste zaujímavé, pretože je tady mnoho reprezentácií, ktoré prokázali kvalitu. Zajmena Katar, ktorý vyhral mistrovství Ázie. Bude zaujímavé sledovať, jak sa budú dále vyvíjet. Musím žiť si, že som vždy měl touhu být na mistrovství světa. Cítil jsem totiž, že úkolem manažeru je být tam, kde hrají ty nejlepší hráči na světě, povedal Arsene Wenger, na kterého jsem popravdě trošku aj zabudol, odkedy prestal trénovat Arsenal. Souhlas, no, taky, mám to podobně. Vážně, to teraz volím Wenger, ty vole Wenger. Víš, lebo on se nespája so žádným klubom. Mm-hmm, mm-hmm. Prostě to nie je jako, že Mourinho, Allegri, alebo někdo, že se budou teda špekulovat, ale... No, on skončil a nič. Kto vie, či to tak chcel, či mal nejaké reálne ponuky, to by ma dosť zaujímalo. Myslíš, že mal nejakú ponuku? Tak ako nejakú určite, jo. Ale... Asi to odmíta si nechtel, víš, nič řešit. Třeba chtěl fakt klid. Taky toho bylo na ní hodně za těch 20 let, prostě v Arsenalu, to je hrozně dlouhá doba. Ale kariéru neskončil. Ne, ale já myslím, že on řekl, že už nechce trénovat žádný tým v Evropě, jenom něco takového. Ale chápeš, že by ani žádná ponuka z Číny nepřišla na něho? 100%? Nevím. Také celé to je, víš, také nič. Skončil v Arsenále a nič. Ja by som čakal, že okej, nič, keď nie sa v Európe, okej, ale tak Čína, že by mu nikto z Číny nedal ponuku. Tak oni dajú ponuku na každého. Taky ja osobne som čakal, že pôjde práve do Číny, ako třeba Benítez. Ty, keď Benítez je v Číne. A to je mnohem menší meno. Veď práve, keď Benítez je v Číne, trénuje tam
ten Dalian. Uh-huh. A proste Wenger, nič. No, nie, také divné, no. Ja, možno ako fakt niečo dostal a všetko odmieta, ako je to možné, hej? Asi jo, víš co, chtiel jenom klid. Víš, chtiel mít klid proste. Je to možné, no. To si myslím ja, že asi nejreálnější varianta. No, jdeme na předposlední téma. A je to, že Emre, ale zároveň i Mandžukić nebyli nominovaní do soupisky na Ligu mistrů. Ani Chiellini, treba povedať. No dobře, ale Chiellini nebyl kvůli tomu, že na půl roku zraněný, to je absolutně... To je celkom fajn, keď si vezmeš, tým pádem ještě jeden by musel jít zvon. No jasný, no. To tam je miesto Chiellinyho. Neviem, to je nejaký pin... Asi ten Demiral, to je stoper? Jo. Ten nový stoper. Ale ono jde o to, že Chiellini je Ital, takže tam by to nebyl takový problém. No hej, ale keď ho tam dopíšeš, už má 26 hráčov a jedného musí dať von. Já myslím, že jich nevydali, počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22, 23, 24. Mají jich tam 24 jenom těch hráčů. Ale to je o tom, že ty tam musíš mít nějaký počet Italů, nějaký počet odchovanců, no, takže těch hráčů tam reálně dali míň. Mm-hmm. No. Takže prostě klasika, hele, o tom jsme se bavili. No, my jsme to spolu řešili s tím Dybalou. S Dybalou, no, který tam... Tady tam je, ale my jsme to řešili přece spolu a ty jsi mi říkal jsi mi něco o tom, že víš, že to musí mít spočítané, že to je jasný. A jak jsem ti říkal, že prostě u mě už by nic nepřekvapilo. Potom, co jsem viděl, že se děje v Paříži, kdy tam v tom vedení jako absolutně chápu, co ty lidi dělali, jako, co měli společnost s fotbalem, jak mohli ten klub vést takovýmhle způsobem. Tak mě potom tohle, co se děje v Juventusu, absolutně žádný příklad. Mě to vůbec nepřekvapuje. Mě to zase jenom ukazuje, že prostě některý lidi, kteří dělají. Prostě ve fotbale, tak oni jako vůbec, jak kdyby nepřemýšleli, víš, jako jak se ti může stát, že najednou si vzpomeneš, že se losuje do Ligy mistrů. Ty vole kurva, co tam ty lidi dělají, že to je, každý rok se losuje do Ligy mistrů. Všichni ví, jaký jsou pravidla a to by se stane, že najednou tři hráči, tam najednou nemůžeš dát, tři hráče. A Emre měl měsíc zpátky nabídku z Paříže, která se odmítla. No právě, to jsem dával měsíc do svého zpátky. Videa. Víš, a co je tohle za logiku? On mal mesiac zpátky ponuku z PSG, odmietol ju, lebo mu povedali v Juventuse, že bude hrať v Ligu majstrov. Oni mu to sľúbili. No. A to nebolo mesiac zpátky. To bolo týždeň pred koncom prestupového obdobia. No. A oni to, podľa mňa sú proste dementi. Oni to proste nevedeli. Ja si myslím, že oni to reálne ako zistili, že 3 dny predtým. Tak museli to vedieť skôr, lebo sa to riešilo pri tom Dybalovi pred mesiacom, že niekto bude musieť ísť von. Ale no, nechápem, prečo to Čanovi sľúbili, že tam bude a nakoniec to tam nedali. To nedáva zmysel. Či? Neviem. No, samozrejme to nedáva smysl. A co dáva tej smysl? Ty bol tak, Borec mohli ísť do PSG, hral by tam Ligu majstrov. Oni ho nepustili. Povedal, že OK, ale chcem hrať Ligu majstrov, OK, bude hrať Ligu majstrov a nakoniec to tam nedajú. Zvláštne. Nechápu, ja reálne nechápu. A to je zase další vec, ja bych sa fakt chtiel pobaviť s lidma, ktorí tohle měli na starost. Vlastne v Juventusu je ve vedení Pavel Nedved, že jo? Nevím, kam až sahá jeho pravomoci, ale tohle je třeba první vec, na ktorú bych sa ho zeptal, kdybych měl jako možnosť sa s ním potkať, tak tohle je první vec, že kdo měl tohle na starost a co on si o tom myslí. A nebo jestli to náhodou nebylo na jeho triko, nevím, prostě nevím, jakým způsobem tam funguje, ale každopádně tohle, ať už to bylo na, jako na komkoli, tak tohle je prostě totální fail, absolutní nedomyšlení celé situace. A to je to základní, prostě oni mají jenom tu práci, že prostě pojďme se postarat o ten kádr, aby to nějakým způsobem vypadalo. Jo, a prostě to, co se děje v Juventusu za poslední dobu, je podle mě absolutně šílený, jako. Nevím, já třeba s Juventusem vyhrává se liga, OK, ale je to podle mě to jenom dozvuk té éry, která, kdy oni byli skvělí, ale reálně, dejme tomu poslední dva roky, co se jako děje v Juventusu, tak to je jako prostě, víš co, Kedira zůstává, co tam ty vole kurva dělá Kedira furt, to je úplný tragédie. Jinak, nevím, či jsi tak zaregistroval, ale víš, jaký je průměrný věk Juventusu?
Neviem, ale nebude moc malej. Takmer 30 rokov. Si až prdel na 30? Myslím, že 29,8. Ty piče. To je šílený. No. Neviem presne, ale proste je tam 29 číslo. Priemerný vek. Mm, ale tak když sa na to podíváš, tak proste Szczęsny je starší, Pjanic okolo 30, Kedira přes 30, Ronaldo přes 30, Ramsey okolo 30, Costa myslím, že není. 28, 29, Costa. No. No. Sandro tiež, Danilo tiež. Matuidi na 30, Cuadrado na 30, Bonucci na 30, Higuaini na 30. Buffon 40. No. A potom tady máš Bentancur, Rabiot, Demiral, Rugani sú mladší, no. Bernardesky taky. Ok, a na nich to asi moc nestojí. No jasně, přesně tak. Tak hele, jako reálně za mě to, jakým způsobem momentálně jde Juventus, je úplně hrozný. Já jsem si říkal, že jsem věřil Ronaldovi, že třeba i vyhraje tam Ligu mistrů. To, jakým způsobem se momentálně vede ten klub, tak absolutně, ale absolutně tomu nevěřím. No, oni jo. Ať se na mě zlobí, kdo chce. Žádné krídlo nekupili, máš tam jedno krídlo. Ještě jednou? Nekupili žádné krídlo, máš tam dva krídla, Costa, Bernardesky. To je všetko. Teď si mi vypad. Proste bude tam behať Ronaldo po krídle. Jo, dobrý, už ťa slyším, už ťa slyším. No, že proste nemajú žiadne krídlo, nepočul si ma. Majú dva krídla, dve. Costu a Bernardeskyho. Hej, potom tam budú behať s Ronaldom. A proste, keď si vezmeš, všetko starí hráči a De Ligt. No, hele... Vypadávaš alebo čo robíš? Už dobrý, dobrý. Ja som ťa neslyšel teďka vôbec, víš, ale ono mi to tady i vyskočilo, že internet unstable. Hej. Každopádne môžem na poslední téma asi. No len som ešte hovoril, že proste keď si vezmeš ten tým, ok, máš tam Bernardeskyho a pár mladíkov, mladých hráčov, mladších respektíve, ale úplne akože De Ligt jediný. No. Proste nejaký junior. Inak tam nemáš nikoho. No to je ono, nikoho. No to je ono. Hm? Reálně jako nikoho. Mně se vůbec, jako mi se absolutně nelíbí způsob, jakým Juventus jde poslední dobou. Jo, jasně, můžeš to zachránit, víš co, oni teďka můžou dělat dvě dobrý přestupový období a celý to zachránit, ale zatím, jakým způsobem jdou, mně se to vůbec, ale vůbec nelíbí a nesouhlasím s něčím takovým. A keď si vezmeš ještě Dybala, který tam je ještě relativně mladý, možná jeden z nejmladších, tak ještě jeden odstřel. No právě. To je úlet, no. A máš tam Kina, ktorý je Talian, 19-ročný talent, a ty si necháš Higuaina. Na odstřel. No, a když si vemeš, víš, když si dáš jenom ten point, že na jedné straně, OK, Emre prostě není nic extra, ale aspoň je mu nějakých 25, no, ale ty si radši necháš Kediru. No. Víš, že neříkám, že Emre je nějaký zázrak, ale když už bych si měl vybrat, tak když už tam mám dva tragédie, jak se aspoň vyberu toho mladšího. No práve. Takže asi tak. Hele, tu poslední tému s Maradonou bych asi vynechal, mi to nepřijde nějak zajímavý, jenom prostě stal se trenérem posledního týmu v argentinské lize, ale mi to nějak extra zajímavý nepřijde, já bych šel spíš na otázky. Možná. Nebo jestli k tomu něco chceš říct, tak můžeš. Jo. Ako hodnotíte to, že Paříž v poslední den přestupového období podepsalo Icardiho, Rika a Navase? Hm? Veď sme sa bavili. Icardi náhrada za Cavaniho. Dvaja brankári. No. Rico okay. Je brankár, nie? Dúfam, že sa nemýlim. No jasne, že jo. Chytal ve Fulhamu teďka na hostovanie. No práve. Nic extra, ale náhradník v pohode. Náhradník v pohode. Icardi na jednu sezónu prvú ok, na druhú proste náhrada za Cavaniho. Se uvidí taky. No, keď mu to vyjde. Ale myslím si, že Icardi je dosť veľký zabijak na to, aby tie goly dával. Duplom v Ligue 1. A keď otázne je proste, ako bude makať, no skôr asi makať nebude, ale... Ja mu docela veřím, ale uvidíme. Víš, ale Icardi nie je nejaký dríč na ihrisku. To ne. Víš, tak Cavani oproti nemu je oveľa väčší dríč. Proste Icardi... No to 100%, tak Cavani je jeden z najväčších dríčov. No, Icardiho work rate nie je taký vysoký, už keď tam máš Neymara, Icardiho, Mbappého, ktorý proste... Nie sú no, asi veľký dríči, tak to bude dosť zaujímavé sledovať. To môže byť veľce zaujímavé. Nie, lebo Cavani je proste super, hej. Ale tí zvyšní dvaja? Traja. Aha. No uvidíme. Len lenivci. Vrátí sa Alexis v Interu na svojí, nebo do svojí staré formy, ktorú měl v Arsenálu? Nie.
Ja osobne tomu taky neveřím, ale... Môže ísť hore. Vlastne on tak, iba hore môže ísť. Ono ako horší byť nemôže, tak bych to no, řekl. No, tak hovorím, že iba hore môže ísť. Môže, no. Ale Alexis to v sobě prostě má, on měl v United jenom nějaký psychický blok. Já osobně asi ho pamatuju z Arsenalu, to není něco, co zapomeneš, podle mě není možný to zapomenout. Ale myslím si, že ten psychický blok byl až hrozně moc dlouhej. A nevěřím, já mu osobně už nevěřím, ale byl bych rád, kdyby se probral. No. Přál bych mu to. Ansu Fati, jak ho hodnotíte? To je ten, ten najmladší strelec Barcelony v La Liga. Tak, ten týpek, co nastoupil za Barcu, no. Nevidel som, ako hral. Nevidel som ten zápas, popravde. Je mladý, nastúpil fajn, ale akož skoro hodnotiť, ty vole. Predstav si... Jo. Pamätáš si, keď bola tá doba Odegaard? Bol jeden talent, ktorý kúpil Real. A potom bol ten Halilovič. Mhm. Uh-huh, uh-huh. Zo Zahrebu, ktorý debutoval v 16, blablabla. Vieš, kde hraje teraz? Mhm. Uh-huh. Ne. Herenven. Išiel tam hosťovať, alebo natrvalo asi hosťovať z ACčka. Aha, aha. No. Asi tak. Tým nevrajím, že ten Fati je slabý, ale proste... Jo, souhlasím, je to taky, taky nemám rád tyhle mladý hype. Jako je to super, že dostal šanci, jako dal určitě gol. Šikovnej. Otázka, no jasný, otázka je, jak to ustojí psychicky. Uvidíme, já bych se nechal překvapit, ale mám rád tyhle příběhy. Jenom se to nesmí moc hypit, ale určitě je super, že tu šanci dostal. Dával by návrat Zlatana do United smysl? No pro něho určitě ne. Ne. Pro něho ne a z mýho pohledu ani pro United ne. No jako... Já bych ho nechtěl zpátky třeba. No už ani jako jest. Já bych som ho chtěl zpátky. Já určitě ne, prostě nemůžu, potřebuje se posunout dál. Nemůže stále dokola prostě tuto tam brát veterány. Já určitě ne. Radši ať dostane šanci Greenwood. I kdyby prostě tento rok se stejně neudělá Liga mistrů. Úplně jedno, jak to ve finále dopadne. Prostě radši ať hraje Greenwood. Ale ani Zlatan by se nevrátil, prosím tě. Na čo by šel do United? Když jak on řekl, že jo? Ale víš, jak to... 100% víš, keď si to prečítáš, tak povíš si jo. Ale keby jsme to počuli, ako to povie, tak 100% by si povedal, že nie. Já si myslím, že on by se vrátil, kdyby dostal. 100% to povedal s tím svojím úsměvem lišiackým a... Jo to jo, ale kámo, já si reálně myslím, že kdyby mu přišla ta výzva, tak on to vezme. Nevím tomu. Podle mě je to pro něho nezajímavé. Solskjær, aktuální stav v klube, nezajímavé. Výzva to bola, keď... by mohol přijít takové výzva, výzva to bola, keď tam bol Mourinho, prostě jeho zbožňoval. No jasný, ale Solskjær, jaká výzva, aj celý ten, to není pre neho výzva, kámo. To možná ne. To bolo prostě len otázka, na ktorú odpovedal Zlatan typicky, aby sa o tom kecalo prostě. No prostě klasika Zlatan, ale neverím tomu, že Solskjær a tak ďalej, že by toto dávalo nejaké. Možno nejaké tie škandinávské, akože tieto, vieš, konekcie, alebo jak sa to vás vie, že on je Nór, ten je Švéd, možno niečo také, ale asi nič iné tam nie je proste. Možná jenom, víš, co mne napadlo, že nedodelá na práce v United. Víš, byl tam rok, pak sa zranil, pak už odešel, takže je to prostě jediný tým, ve kterým nevyhrál titul. Čímž nechci říct, že by ho vyhrál, to je prakticky absolutně nereálný, ale on to tak může brát. Ale vravím, že nějaké také je možno, že by pokecali, alebo ja neviem proste, ale nemyslím, že toto by bola aktuálne víza pre Zlatana. Aha. Možno... No každopádne, ja bych ho ani nechtiel, ale jen zajímavá otázka. Messi môže po sezóne opustiť Barcelonu, má klauzuly ve smlouve, je to tak, ale je to nereálny. A nikdy nevieš. Tak on tu klauzuly hlavne, jak má tu klauzuly, to nemá pro kohokoliv, on tu klauzuly má pro... jak se jmenou, New Wells nebo New Levels, nebo něco takového. Ten tým, jak tam začínal? Já nevím. Jak se jmenou? No to je jedno, prostě ten tým v Argentině, jak tam začínal. Tak ta klauzula je jenom pro ně, to není pro všechny evropské kluby, ne? Já vůbec ani, já jsem jen zastřihl nějakou klauzulu, že je tam má, ale já jsem to dále neštudoval. Hele, co já jsem čet, tak ta klauzule není pro kohokoliv, to znamená, že po sezóně může přijít City a vzít to zadarmo. Ale povedme si úplně. Ale... Ak Messi bude chcieť odísť z Barcelony, odíde z nej. Tak. Proste koniec. Vyhovie mu aj Barca, no aj hocikto.
No jasne, určite. Určite, OK, nepustia ho Messiho za lacno. Ani za nič. No tam ten point je, že tá klauzula je nula. On môže ísť zadarmo. No jasne, ale nemôže ísť zadarmo, určite keď je chce, to by mu nikdy nedovolili. No ne, kde chce, on môže ísť jenom do toho klubu, kde začínal no, v Argentíne. No, dobre, ale vieš, keby si tam chcel vrátiť, tak by sme reálne hovorili o tom, že Messi chce končiť kariéru. Ale nepojde tam, keď bude mať 4 roky kariéry pred sebou. No jasne, že no. Aj, čiže ako real shit, ale každopádne klauzula, neklauzula, ak Messi bude chcieť odísť, odíde, koniec. Jo. A ani Barca určite nebude robiť problémy. Vlastne to by si, no, jasný, to by si to úplne posrali. Souhlas. A poslední, nechcete si dát to tlačítko připojit se, určitě veľa lidí by vás rádo podporilo. Čo? Hele, prostě to je forma jako donatu na YouTube. Teďka, ve zkratce. No jsem ještě ani zaregistroval takovou výmoženost. No, mají to nějaký účty, to mají, ale nevím proč, já jsem to chtěl zapnout, ale nejde nám to. Přestože tam je podmínka, že musíte mít nad 30 000 odběratelů, což my máme. Ale nevím, jestli nám to půjde, až budeme mít 31 000. Protože my sice máme nad 30, ale vlastně je to 30 000 něco. Takže je možný, že nám to půjde, až bude 31. Hele, takhle ve zkratce, abych to nějak zkrátil a nekecel tady 5 hodin. Tak nejde nám to dát, v momentě, kdy to půjde, tak to určitě zapneme a samozřejmě je to důležitá část, přes kterou je možný nás podpořit, blablabla a tak dále, určitě to bude super, ale momentálně nám to nejde zapnout, takže bohužel. Takže tak. A to je pro dnešek asi všechno. Po dnešnej 14 hodinovej šichte v robote a tomu už nevládzem vážne. A je 0:20, krásný čas. Už je vlastne dneska. Ja som aj málo dneska rozprával, ja som dobitý ako pes. Strašne. Dobrý, hele, ukončíme to, ať tady netrepem další hodinu, mějte se přesně tak, jak chcete, no. A uvidíme se příští neděli. Čus. Ahoj.